Takže já vás vítám u dnešního videa a dnešní video, jak už asi víte, tak je vlogmas z Vánoc. Momentálně je teda 9 hodin, řekla jsem si, že stanu v 9 a teďkon si teda chci jít umýt hlavu. Potom si chci dát masku na obličej a pak chci poklidit malinko ještě pokoj. Jinak tenhle rok na sobě nemám ani vánoční pyžamo, protože prostě už ani nevím, kde je. Jelikož bylo docela starý, takže teď tady mám jenom jako kraťásky a tričko. Jsem koukala na moje vlasy a myslím si, že si je nebudu muset možná ani mít, protože mi se to vůbec jako nechce. Jelikož nevypadají zase tak blbě, já jsem si myslela, že jako budou vypadat špatně. Ale jsou docela v pohodě, takže uvidím. Vůbec nevím, co si dám k snídaní, protože já jsem zvyklá jako snídat prostě klasik. A když jsou ty Vánoce, tak bych si mohla udělat jako něco lepšího. Ještě předtím, než půjdu, tak si vytáhnu tady poslední políčko. A asi jakoby vím, co tam bude. No. Hezký. Já mám vždycky takový očekávání, že tam bude něco hezkýho a pak tam je vlastně jenom to, co už jsem měla 10x, to nevadí. Jinak venku teda sníh nic moc. Docela mě štve, že není sníh. Čekala jsem, že bude, třeba se probudím a bude venku sníh. Ale bohužel teda jako každý rok sníh někde. A fakt mě to docela štve, protože si myslím, že kdyby byl ten sníh, tak má člověk hned takovou jako tu větší vánoční náladu. Můj plán o lepší snídaní absolutně nevyšel. Měla jsem snídaní úplně klasickou, jako třeba mám vždycky. Prostě jenom třeba ovoce nebo tak. Takže to mi trošku nevyšlo. A teďkon si půjdu teda udělat konečně tu masku, abych měla krásný obličej. Připravený na make-up, i když vlastně se nějak extrémně moc jako malovat nebudu. Ale když už jsou ty Vánoce, tak proč si tu masku nedat? Jinak přípravy probíhají v plném proudu. Máme už hotovou i takhle tabuli na večeři. Myslím si, že je fakt hezká, myslím si, že se fakt povedla. A dneska ještě spí, to jsem se rozhodla, že se budeme podívat, co dělá. Nebo takhle, já si myslím, že spí, ale nejsem super jistá. Vstávej. Vánoce. Přemýšlela jsem, jakou si mám dát masku. Nejdřív jsem si chtěla dát takovou tu černou vstupovací, ale ta je vlastně jenom spíš právě na jako černý tečky a takhle. A já chci jako nějakou hydratační, takže si tady vezmu tuhle od Hello Body. Tak, mám hotovou masku. Teďkon 15 minut počkáme, mezi tím budu asi na mobilu, protože si myslím, že to bude teďkon tak jako poslední čas, kdy já budu moc být na mobilu. Já bych vám mohla říct teďkon, když mám ten čas, tak jak vlastně dnešek bude vypadat. Takže teďkon je ráno, je nějakých 10 hodin už. Už se něco málo tak jako připravuje, že jo, za jídlo a takhle. A možná jste si mohli všimnout, že tady je fakt jako hodně těch talířů. A je to skrz to, že vlastně tenhle ten rok slavíme Vánoce s druhou polovinou rodiny. My jsme se vždycky scházeli u dědy, že jsme jeli nějak na oběd k dědovi. Ale tentokrát se to prostě takhle neudělalo, takže jsme se rozhodli, že si uděláme teda ty Vánoce vlastně jako by takhle u nás místo u dědy. A takže přejede sestřenka, bratranec, strejda a budeme tady vlastně takhle jako by všichni. Tak mezi tím, co mi ta matka bude schnout, tak mám jít vykoupat kejsinu, takže ona začíná koupat kejsinu, protože je to docela vtipný, jakože ona se vždycky snaží zdrhnout. Přitom mi nikdy nic prostě nedělá, ještě dáváme dobrutky u toho. Kejsinko, pojď se vykoupat. Pojď do vony, pojď. Ano, potom. Koukej, dáme do brudku. Ano, dostaneš do brudku, ano. Podle mě od dneška bude úplně nenávidět.
fotím. Přikrojem hladní zeminka. Štěkni. Spokojená Kejsina. Tak, Kejsinu máme vykoupanou. Já si teď beru čelenku a jdu si smýt už tu masku, protože už je zaschlá. Vypadám jak nějaká ta úzkou girl. Já si vždycky ten drill udělám tak nějak jako narychle, jak to vyjde. Vypadá to vždycky takhle. Tak, masku mám smytou. A teď teda půjdu asi pomoct s něčím mamce, protože toho je docela dost. Tak, teď teda půjdeme dělat lodičky z oříšku. Mám tady připravených takhle 9 oříšků a svíčky. Takže to půjdeme připravit, ať si je potom pak večer můžeme pustit. Už se nám taky probudila Vaneska. Má takovýhle outfit, jo, má takovýhle overálek. Plus takhle ty kadýlka. Sušíte to, viď? Ne, ty sobíky ne, ty jsou výzdoba. Tak, lodičky máme hotový, myslím si, že se nám povedly. Takže, teďkon se jdu převlíknout, protože nechci tady být jako se špiněným tričku. Takže jsem na sebe vezmu také bílý tričko. Tepláčky a takovýhle svetýrek. Určitě by se někdo ptal, odkud je ten svetřík, tak je z About You. Budu mít 16.1.2021 haul i slovej kód, takže určitě mi sledujte na Instagramu, tam ho uvidíte. Takže pokud byste měli někdo zájem, tak si počkejte a můžete si ho taky pořídit. Já se jdu teďkon teda namalovat, protože už chci nějak jako vypadat líp. A ještě se musím mrknout na ty moje vlasy, no jestli jsou v pohodě, nebo jestli budu potřeba umýt. Takže změna plánu, já jsem se zpátky do koupelny, protože si jdu umýt tu hlavu, jelikož je to horší, než jsem si myslela, ráno to nevypadalo tak špatně. Tak, já jsem se teďka umýla teda ty vlasy a jak můžete vidět, tak jsem se vlastně tady ty vlasy nechala suchý a umýla jsem se vlastně tuhle tu část jenom, protože jsem to viděla u Pamely, že ona si takhle měla vlasy. Nebo dávala to jako takovej tip, že pokud máte vlastně mastní jenom takhle ty kořínky vlasů, takhle jenom jakoby vepředu, tak se máte umýt jenom takhle jako část těch vlasů, abyste se nemuseli mít celou hlavu. Tak jsem to zkusila, uvidíme, jak, jako, jak to vyjde. Takže teď konci to jdu vyfoukat a potom se teda půjdu namalovat. Myslím si, že vlasy docela dobrý. Já se stejně ještě teda budu dělat lokny, takže jsem zvědavá, jak to dopadne, protože budu dělat tou žehličkou. Takže nevím, jestli se mi to povede, ale doufám, že jo. Takže máme hotový takhle make-upík. Jestli si pamatujete někdo Lenku, tak mi to napište prosím na Instagram. Takže máme teď make-up a jdeme si dělat vlásky. No já si myslím, že to máš takhle hezký. Vidíte, ona se sluší, protože sluší mě to přitom ví, že mě to nesluší a svoje prvná. Ne, nejsem ty. Ne, já to nebudu komentovat. No, já se jdu převlíknout, protože ona už se méně převlíkla. A já jsem tady v teplákách. Řekni skřepet. Nemám skřepet. Kecáš. Takže moje šaty vypadají teda takhle, mám takovýhle hezký třpitkatý šaty z About You, taky budou v holu, takže mě určitě sledujte na Instagramu. Vlasy si myslím, že dopadly hezky a k tomu jsem si vzala takovejhle náhrdelník, který je taky z About You, takže už jsem připravená a asi za chvilku půjdeme večeřet, protože už vlastně jakoby přijela celá rodina, takže vám určitě natočím nějaký záběry i z toho, jak budeme třeba rozkrojovat jablko, pouštět lodičky a tak dále.
Pojď se mnou, pojď, ukaž to, jak to vypadá, pojď. No ty jsi krásný Santa. Jaký má řezko. Tak já jsem na chvilku utekla takhle do pokoje, abych vám řekla, co a jak, co se teď dělo. Tak jsme měli večeři, rozkrojovali jsme jablko, pouštěli jsme lodičky a teď si dáme chvilku pauzu a potom přijde Ježíšek a vlastně máme takovou tradici, že každý rok, než přijde Ježíšek, tak jdeme nakrmit koně a pak vlastně přijdem a vlastně mezi tím, co my krmíme ty koníky, tak přijde Ježíšek a my jdeme rozbalovat dárky. Takže takhle to bude přesně i tenhle ten rok. Máme už nachystaný ty jablíčka, co jsme rozkrajovali, že jim dáme. Takže ten, abyste takhle věděli, protože moc jakoby v obýváku, kde jsou všichni, nechci mluvit, jelikož se tam furt někdo povídá. Takže bych se s nimi akorát strašně překřikovala, takže takhle jsem sem odběhla, abych vám jenom řekla, co a jak. My se teď teda oblíkáme a jdeme nakrmit ty koně, aby mohl mezi tím přijít Ježíšek. Tady mám takhle připravený dárečky. Balila jsem je takhle úplně obyčejně, mně se to hrozně líbí, když je tam taková ta větvička, ten provázek. A pak vlastně ještě takhle tímhle tím červeno-bílým papírem. O, Domi, co to máš? Mami. Ježiš, takej syna. Tak, my jsme se teď rozbalili dárky, jdeme se opět obděknout a pojedeme k babičce. Můj make-up a vlastně vypadá teda už docela dost špatně. Čau. Česnaková. Děkuji. Jo. Děkuji.
Já jsem měla asi 5 dolarů. Takže doufáme, že tam něco vyhraje. Tak, my už jsme teda doma, přijeli jsme od babičky, je prosím pěkně 10 hodin, vůbec nechápu, jak to je tolik hodin. A já jsem si teďkon tady dala dárečky takhle na stranu, nechci vám to moc ukazovat, protože to bude další video, co jsme se tak Vánocem, jakož tyhle ty videa točím prostě už, na YouTube natáčím 5 let, myslím. To točila každý rok. Takže samozřejmě to nevynechám a natočím to i tenhle ten rok. No a teďkon, protože prostě jsem samozřejmě jako plná energie, že jako jsem jako rozpumpovaná z těch Vánoc a takhle, tak jsem se rozhodla, že si tady složím botník. Já jsem celý tenhle ten vlog z Vánoc natáčela na iPhone, takže doufám, že ta kvalita nebude se tak strašná, protože prostě mám jenom velkou zrcadlovku a tahatý není prostě úplně jako nejlepší a hlavně jsem nechtěla ani tu zrcadlovku tahat jako třeba k večeři, protože bych tam prostě byla s takovou zrcadlovkou a natáčela všechno. Takže doufám, že ta kvalita nebude nějak tak špatná, to jsem jenom také chtěla říct. A taky mi nějak zlobil foťák, takže nějaký záběry mají prostě tady takhle po celý ty obrazovce zelený čáry. Teď jsem ten mobil restartovala a už je to v pohodě, což mi docela štve, protože je konec dne a mě to zrovna začalo fungovat. Takže za to se taky omlouvám, jestli tam někdy prostě bude nějak vidět zelená čára, ale nevím no. Jakoby neměl by to ten, mám novej ten telefon, mám 12, vlastně 12 Pro, takže by ten telefon měl být úplně vydupaný a docela mě děsí, že takhle jako blbne, ale tak prostě někdy se to stává, no tak uvidíme. Jo, tak to nepůjde asi jednou rukou úplně. Tak hotovo, mám to. Ještě takhle otočím. Tak a toto zkusí dát skříně, nebo se tam bude vyjít, mělo bys tam vyjít. Já jsem to teď měřila a vyjít bys tam mělo, takže to zkusím nějak narvat, protože se tam fakt jakoby musí vejít, jelikož tohle to je na nějakých 80 a já tu skříň mám 85, takže to tam prostě nějak narvu. Tak je to tam, myslím si, že to je úplně jako super a věřím, že to dost využiju, protože těch bot mám docela dost. Takže já si myslím, že vlastně už bych ten vlog mohla ukončit, jelikož nemám už se ukazovat, vlastně Vánoce už ne, skončily, ale prostě už teď nic jako dělat nebudem. Teď konce myslím, že se půjdu vykoupat a půjdu spát. Doufám, že jste si Vánoce užili stejně jako já, že jste našli pod stromečkem, co jste si přáli, byli jste s rodinou, v klidu, ve zdraví. To bylo ode mě asi všechno. Doufám, že se vám tenhle ten vlog líbil, doufám, že se uvidíme u dalšího vlogu příští rok. A mějte se hezky.